Když jsem jednou šel vyloupit banku pro nějaký prachy, aby jsem konečně mohl splatit dluhy, tak se mezi tím stala malá nehoda. Teď rychle poběž! Schováme se tam za to! Fuj! Jsme to s tou bankou trochu přehnali. Pojď se schovat! Schovej se! Kde máš ty prachy, dobře? Je, chci dostat větší podíl, musím zapotit. Nechala jsem je tam. No tak, já tam jdu. Ještě zapotím. Koukni se, jak je mám zaprasený. That you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you.